No. Miluji tě, i když mě biješ. Ty jsi miláček, vy. Chci, abys věděl, že si myslím, že jsi Bůh. No dobře, ale zůstaň, ano. Ale já si to vážně myslím. Dobře, no, tak pro mě, za mě, ale nech mě číst ty noviny, ano? Víte, jsme byli hodná holka. Byli jsme moc hodná holka. Ale chtěla jsem se rozloučit. Co to jako je návina vážnosti solidarity?